OK, takže já zdravím všichni všichni druhy tady Vedry a vítám vás u dalšího Colony Survival. Už je to kámo skoro měsíc a půl, co vychází každý druhý den tahle ta série a jo, upřímně nejradši bych to vydával každý den. Všichni naši dobrovolníci, dobrovolníčej, poslední dobu už ani nemusím používat bejč, abych je přesvědčoval. Je to vlastně docela fajn. Zjistil jsem jednu zajímavou věc. Koukejte, jak je to tady je takový jako naturální, ale teda pěkně přeplácený. To je v pořádku, já to takhle chci. Když kliknete na farmáře slepic, tak vy mu můžete nastavit, co má dělat. Já jim dávám dělat hodně kuřecích exkrementů, ale popravdě můžeme to zaseknout třeba na kilu. My je potřebujeme v podstatě jenom na náboje do pastí se střelným prachem. Mám hromadu ječmena, postavil jsem tady nový dvě věžičky, takhle neonový, na farmy zelí, ječmene a já nevím, kde si, čeho si ještě, aby nám to řešilo jídlo a už nám konečně stoupá, bylo sakra na čase. No a dneska nás čeká tiskařský lis a bambitka a myslím, že můžeme začít tou bambitkou. Máme dostatek vědeckých truhel, takže boom, úroveň hrozby 677, je to docela dost, já říkám fuck it, bring it on. Kámo, víc, 720, tiskařský list, je to tady. Lanová past, ocelový rogalo, banger. Dneska vyzkoumáme všechno, ale nejvíce těším na ty bambitkáře. Já jsem zvědavý, jak moji aktuální kolonisti zvládnou ten nápor o to jako stovku víc, co teďko vlastně jsme si jako nabrali na svoje ramena. Už mám dost nábojů, už to vypadá, že jsme to zvládli. On byl totiž fakt problém v těch bronzových ingotech, jako pořád evidentně nemám dost hutníků. Já fakt nevím, na co to spotřebováváme, jo. Každopádně jdeme tady přečkat noc, podíváme se, jak to teda budou zvládat, jako máme, já nevím, okolik 120 větší úroveň ohrožení, takže uvidíme, jak to zvládnou a ráno se dáme do produkce. Právě začíná a úplně v pohodě. Já jsem fakt překvapený, my tu obranu máme hodně silnou. Já nepřestávám čumět. Jinak kdybyste se ptali, kdy uděláme novou obranu, nový obranný systém, tak v ten moment, kdy budeme mít ocelovou skřínku. OK? Já jich rozsázím hromadu a až si budeme moc odemknout, já nevím, aspoň třeba 4 další bezpečné oblasti praporu, klidně i víc, tak potom budeme dělat novou obranu. Do té doby vlastně si říkám, že na to nebudu sahat. Já si říkám, proč tahle ta pas nestřílí, je tady ten inteligent jsem dal ty vole lampičku, geniální. Inu, a vezmeme další dva puškařovy stoly, dáme je nahoru. Čekaj, kdo mi to tady hází fajfku, co to je hrnčíř? Dělej víc čiší, ty můžeme prodávat, ne? Tak jo, hele, bambitkáři už se nám vyrábějí, na bambitky potřebujeme železo a kovový součástky, což je super, protože se železem problémy nemáme. Dobrý kámo, my budeme mít už tuhle nos bambitkáře, já sem přidám teda víc přesně takhle puškařů. Ty vole, počkej, tohle není dobrý, oni sem nevejdou, že? Bo já nevím, jak to bude fungovat, já nechci, ať jsou v sobě, to se mi nelíbí. No a vlastně tahle místnost je zaplněná, tak to je jako topík. Jsem to tady, kámo, musím pozasínat všechny ty torčky, protože to je fakt overkill. Až teď je tady zase takový tmavý, to je jedno, proč to řeším? Jo, takhle to vypadá líp s těma lanternama po stranách. Jo, kámo, už máme nočního bambitkaře. Topík, takže já ho jdu umístit na jeho pozici, kterou pro ně už máme jako v podstatě takovou dedikovanou. Kde seš, kámo, kde seš, jo? A ještě bych jim měl zadat větší limit tvorby, že jo? Jo, a ten střelný prach. Někdo by říkal zajímavý tip, je, že bych si sem někde dolů měl dát od každý práce jednu. Tak si říkám, že to vlastně není špatný nápad, protože potom můžeme z jednoho místa kontrolovat úplně všechny práce. Jenom proto musím vymyslet asi ti umístění. Každopádně, hele, lučišníci, vy můžete být jako klidně vzadějc. Tady není problém. A bambitkář teda přijde sem. Hello, pane. Čau, aloha, hello. Jenom abychom si to ujasnili. No. Tenhle týpek dává prosím 1300 poškození, ale může přebíjet a střílet furt dokola. On na dvě rány dá to, co šípová past. Kamo, tenhle týpek je broken. Je jakože broken. A už máme dva. Topka. Takže tohle bude teď naše jako hlavní náplň, co se týče upgradeů. To budeme potřebovat v podstatě na ty silnější monstra, na to, aby jsme jim dávali fakt hodně životů. A vlastně máme odemčenou mušketu, se dá říct, že jo. Takže kámo, jenže na to potřebujeme osazný součástky, no. To nemá cenu teď vyzkoumávat. A mušketář dává, hele, 500 poškození, ale má mnohem větší dosah, no. Takže do té nové obrany se pokusím jich zakomponovat úplně absolutně co nejvíc. Což kámo, by the way, já mám tolik bodů. Já jako, až budeme upgradeovat, si budeme skoupit úplně všecko. A teď si vás koupím všecky. Takže paní, my jsme ještě odemkli nějakou práci, kterou jsem ještě neumístil, ale kde je vlastně? Tiskařský list, vyrobeno ve stůl pokročilého pracovního rekrutanta, ale na něj samotný potřebujeme osazný součástky. A ty se vyrábějí v měděný kovadlině a potřebujeme na to mosazný ingot. Ty máme, takže jenom potřebujeme, aby kovadliny na to hodili prioritu, otazník. Jo, já jsem totiž z nich podle mě vyráběl bambitky. Ano, mosazný součástky, to je vončo. A strojové nástroje. Wow,
Kámo, jako teď se dostáváme už do endgameu. Mimochodem, tato hala musíte uznat, že je docela hezká. Jako kámo, myslím, že ví to trochu jako backrooms, já to uznávám, jo. Ale má to něco do sebe, já nevím, líbí se mi to. Kámo, a teďko tyhle ty týpci jdou spát a to jako... Mě by zajímalo totiž, kde pracujou, že musí jít spát sem. Protože já se bojím, že to jsou totiž nějaký lidi ze zhora. Já musím, kámo... Nahoru přidat postele, někam, nějak. Jo kámo, já jsem se vůbec nedíval na ty bambitkáře. Hej, ne že vystřílíte všechny náboje uši. A ještě mají 55, tak dobrý. Já chci slyšet ty exploze. Oh, to je ono, ještě chci slyšet. Kapau, yes, to je ono, pojď kámo. Chci vidět střelu a jak někdo spadne, oh yes. Vlastně já jsem na vás tak pyšnej, to je tak krásný. Si se teda koukám, že ty náboje jim dojdou asi fakt rychle, ale to je v pořádku, to je v pohodě. Kámo, oni to snipí, oni jsou takový borci. Já na to normálně chci líp vidět. Mimochodem ty explozivní pasti vůbec nejsou špatný, oni fakt jako, když na ní nestoupne jenom jeden zombík, tak jsou skvělí v tom, že oni jako, jsou, je to schopný explodovat fakt 5 zombíků naraz. Jako, líbí se mi tohle ten trend, jako jak nějakým se ubíráme. Mimochodem nechci flexit jo, ale mám 12700 posvátných bodů, že mi to snižuje životy monster o 34% a postupně tady vyplňuju všechny fary, máme už limit 19000. Každopádně vzhledem tomu, že máme tak silnou obranu, tak se přestávám bát jako pokládat kolonisty, takže ale 5 dalších hutníků, nebudem se s tím vůbec jako mazat. Tam tady ty postele jsou jako ale fest zaplněný, to je hustý. Jak jsou tady všichni, to jsou všechno hutníci. No já nevím, kolik těch pecí jako reálně potřebujeme, ale já to prostě hodlám zaplnit celý. A to samý platí o kovadlinách. 1, 2, 3, 4. Samozřejmě mám v plánu tady udělat to osvětlení všude, jo, ale ještě nemáme bohužel dost těch lantern jako takovejch. Ale rýsuje se to. Moje osobní backrooms. Tak, tady uděláme teda další skrytý ložnice. Mám 90 bílých luceren, takže já jdu vzít. A jdu tady trošku nějak osvětlit jako i ty prostřední pruhy. A tady dáme vyrábět teda další ložnice horní. Jo, bambitkáři nemají kovový součástky, já chtěl zvýšit ten limit těch nábojů do bambitky, tady na třeba 200 jim dáme. Kovový součástky dělají inženýři, že jo, jestli se nepletu. OK, takže potřebujeme trošku ještě dalších inženýrů. Kam ty zvuky tady jsou nádherný, tohle poslouchat celý den, tak jsem ready na blázinec, jako během pár dní. Tak hele, jeden inženýr, druhý inženýr, ještě sem se vejde jeden. A tady mám ještě tyhle krásné balkonky. My si říkáme, byla škoda je jako nevyužít, že jo. Nebo respektive mám jenom jeden balkonek, tak já jdu dostavit ty další. Ty balkonky jsou teda boží, to je jako tam mít práci, ty vole. Myslím si, že pracujete s tady tím výhledem, jako co víc chcete, tak teda od života, jo. Takhle mám 4 strojový nástroje, pořád nestíháme bronz, ale to už je standard. Na 38 vědeckých truhel, můžeme něco vyzkoumat dalšího? Jo, je, mě zajímá totiž, jestli už máme ty tiskařský, nebo jak se to jmenuje, tuto věc, tiskařský list 0, nemáme ještě pořád mosazný součástky. A jakože mosazný ingoty totiž máme, ale oni to jako spotřebovávají borci velmi rychle. No nevadí, jdeme ještě dál expandovat, to je v pohodě, jako. Stihli mi to tady postavit mimochodem, nestihli celý, ale blížej se, a tady jdu zatím jako dělat základy nějaký další části téhle budovy. Tak, tady to bude teda nějaká nová taková jako luxusnější ložnice, řekněme. Teda ložnice, hotel. Kámo, já mám rukopis? Co to je? Kde jsem to vzal? A proč mám 4200 papírů? Tak dobrý, tady budou teda lože, já jsem už jako trošku zanevřel na to dělat to nějak jako individuální ty místa pro ně. Tyjo, možná by to vypadalo celý líp, kdyby to mělo bílý ty outliny, i když, kámo, možná ne, ale možná je to lepší takhle. A vypadá to, že jsme se konečně dostali za tu hranici, kdy už máme nějaký bronz permanentně na skladě. Perfektní, kámo, já tomu nemůžu uvěřit, všechno nám funguje. A já se jdu podívat ten rukopis, co to je, jak se to vyrábí. To dělají spisovatele, který jsou... Mimochodem ty dalekohledy, to už máte jako všechno ostatní vyrobený, jo. Tak počkej, kovový součástky tady pade, může být, to není problém. Tak na to potřebujeme 15 vědeckých poznámek na rukopis. Aha, a počkej, nepotřebuji ještě na něco náhodou vědecký poznámky, protože... A dobrý, vypadá to, že ne. Tak, já si to vezmu teda jako takový osobní quest, zaměstnat tady co nejvíc bambitkářů. Myslím, že by se hodil ještě, jako ale tady můžou určitě být a jsou tady fajn. Můžeme sem dát takhle dva, ale zbytek asi by měl přijít tamhle nahoru, tam by mi sedli víc. Jo, prášata v podstatě můžou jít jako do pozadí, můžou být klidně tady. A tamhle se spousta z nich ani nedostane kráně, takže jako my jsme tu obranu vytvořili tak overkill efektivní, že skvělý. Ale stále nemám teda žádný tiskařský list. Jo, to nevím, jak vyprodukovat víc těch mosazných součástek, aby no, jako víc kovadlin potřebujeme, no. Evidentně 21 je málo, tak přidáme další. Jo, 1, 2, 1, ještě můžeme
klidně vyplnit ten prostor tady. Tak 3-4 kovadliny. Já bych říkám měděný, já tím myslím mosazný samozřejmě. Dáme jich na výběr padé, strojový nástroje, budiš tady 20 třeba. Přemýšlím, co uděláme s tady tou obří halou, jo, protože chtěl bych se určitě nechat to železo, co je tady odhalený, jo, ty rudy, ale tady máme vlastně hromadu prostoru, který je nevyužitej. Nevím, dáme jim tady takovýhle prostor, ať tady postaví něco, dál to vymyslíme. No tak si říkám, že by to možná chtělo vykopat i zbytek toho prostoru tamhle toho, tamhle do toho směru. Jediný, čeho se bojím, je trošku ta voda. Protože připravit se o ní nechci, ale zároveň jako nechci, ať mi to nateče zase do celého podzemí, no. Já si podívám, odkud my to můžeme jako beztrestně vykopat. A prostě to vezmu odtamtud, to bude asi nejjednodušší. A nebo to prostě uděláme hlubší. To bude ono. Jinak dostaneme se tentokrát na hranici 500 kolonistů, počínaje těma prácema, protože pozoruju, že nemáme dost čipek, což je v důsledku ne toho, že bychom neměli dost vystarý, ale v to nemáme dost konopných vláken. Takže to množství vyborci, co vy jako lano prostě máte hotovo a jste spokojený. OK, 1, 2, 3, 4. Jako propouštět se na moment asi nemá smysl, že? To možná je to trochu overkill, když na to koukám. Já už to chápu, oni ty alchymy. Městí jsou totiž seklí, protože oni vyrábí střelný prach a to dělají jenom oni a nikdo jiný. Proto nemají čas na otrávený šipky. Takže potřebujeme víc alchymistů touhle logikou. Není problém, kámo. 503 kolonistů, 504, 505, já nemám stopku, já v tenhle moment, kámo, prostě budu expandovat do nekonečna. 1000 kolonistů počekávám za 2 epizody, jo. Tak, písek jsem našel, dobrý, do toho kopat radši nebudu, že počítám s tím, nebo víte co budu. Jop, vidím, že tady to je velký špatný, ok. Jo, tady jsme teda u hradeb. Super. Tak tohle bude velký prostor kopáče. Trošku se bojím, že na to nebude mít dostatečný limit, ale uvidíme. Ale jo, vejdeme se. Jakž takž. Tak já chci boys, abyste to vykopali až sem. Já přemýšlím teda, jo počkej, ale to je v takový vejce, že oni tím stopro vezmou tu vodu. No ale ono to je v pohodě, protože my tu vodu teoreticky nepotřebujeme hlubší než jedna. Takže já můžu najít, kde je ta moje pracovní jako zóna, prostě jim to tam zablokovat. Jo, ale to je přesně tahle ta vrstva, takže když to tady celý zasypeme pískem, tak budeme opět v pohodě. A na tohle budeme potřebovat teda hodně kolonistů. Já jako nevím, co by bylo v tady tom případě správné množství. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, něco takového. Jo, a borci. Já vím, že se vám tady spí hrozně dobře a všechno, ale je mi líto. Tady spát nemůžete. Tyhle postele jsou mimo provoz, tady se to bude bourat, OK. No, jakmile to oni tady budou mít hotový, tak... Ještě prokopeme ten prostředek a uděláme z toho takovou obří halu. Jinak už máme ty tiskařský lisy, nebo ne? Mosazní součástky mám 5, takže není důvod, proč bych ten tiskařský lis neměl ještě vyrobený. Je tady. Banger. Takže, boj. Jdeš do práce a ukaž mi, co vyrábíš. Kniha vědění z 5 tiskařských součástek. Rukopis a papír. Co je kůrně rukopis a papír? Jo, tady mám 7 rukopisů. A tady 3000 papírů. On to dokáže vyrábět po 10 ty knihy vědění. Aha, OK. A tiskařský součástky si vyrábí z olověných ingotů. Takže tenhle týpek prostě velmi efektivně vyrábí knihy vědění. OK, lid. Tak já ho nechám si dělat svoji práci. Ty se nám asi budou hodit teda. Knihy vědění, evidentně, že potřebujeme tolik. No proč nemůžeme dokončit mušketu, protože nemáme 10 000 bodů kolony, no tak můžeme velmi rychle napravit. Neflexím, neflexím, neflexím. Tak prodáme tady zlatý šperky. Bum, mušketa vyzkoumaná. Co na nás čeká? Ocelové rogalo. Bum, vyzkoumený, kámo. Na to ocelové rogalo se reálně těším fakt hodně. Bavlna, bavlník roste jenom na vřesovišti. Dobře, že na vřesovišti začneme i pěstovat, OK. A z toho nám vznikne potom teda luxusní oděv. Tady předpokládám, že bude na prodej. Kolovrátek, jasně, za 800 se dá prodat. Uky, OK. To není asi priorita, ale jako hodí se to samozřejmě. Není to priorita, protože máme tady 6 zlatých šperků, mám prachy úplně na všechno, kámo. No a lanová past, ta teda mě jako neláká vůbec, ale zpomaluje to ty monstra. Já fakt jako v tom zpomalení nevidím asi až takovou výhodu, jo. Já je prostě zpomaluju designem svojí pasti, že jo. Nebo svého tohohle celého. Vlastně další, co mě zajímá, je ocelová skřínka, asi teda vysoká pes a luxusní truhle taky, jo. A na to potřebujeme luxusní oděvy, že stejně tu bavlnu musíme udělat. Já ji rovnou vyzkoumám, proč ne, kámo. Mě v tom jako nic nebrání, že jo. Tak for fun sem dáme tady 6 nových pastí explodujících, proč ne? Mám pocit, že 90% z těch damageů mi táhají doopravdy tyhle ty lučišnický
Málem poškodili mě. Tyhle ty lučišnický pasti, jo. A oni fakt nejsou drahý na výrobu. Já mám pocit, že to je ta nejvíc OP věc ve hře tohle. Jo, protože to stojí 8 měděných ingotů. OK, ne, je to docela drahý, ale jako je to jednoduchý na získání, takhle. Jeden náboj vás stojí 8 měděných ingotů, ale dá to 2,5 tisíce damage. Ale tyhle ty zvuky, to je fakt slast pro moje uši, jo. Ty bambitkaři. Mimochodem střílejí ty zhora? Jo, vypadá to, že jo. No nádherný to prostě je tohle celý. Mám takovou ochranku tady, ty skvělý. Jdou prostě po mně, cítěj ty moje feromonky. Tak já jdu postavit ještě pár pater tady farmářskýho oddělení. Jo, protože náš aktuální největší problém bude rozhodně jídlo. To o tom jako nemám sebe menší pochyby, takže přidáme jednoho farmáře pšenice a vzhledem k tomu, že máme hodně kuřete, tak i farmáře zelí. Tak a přidáme ještě jednoho farmáře pšenice a ještě druhýho, jo, ta se nám bude rozhodně hodit. Takový easy jídlo, chleba je dobrý. No a borce tady teda nechám pracovat, ale už máme dokonce 100 nábojů do muškety a jednoho muž... Počkej, já jsem teďka sebral mušketu, ale já chci přímo jako toho týpka, co z ní střílí, to ještě nemáme. Aha, to by nemělo být těžký na výrobu, ne? Snad to zvládnou puškaři. Vypadá to, že ne, vypadá to, že jich budu muset zaměstnat víc, to není problém, já kámo na expanzi jsem jako ready. No tak hele, když už z ní nemůže střílet jako kolonista, tak z ní budeme střílet my. Pojďme najít nějakého zombíka, který bude hodnej týhletý zbraně našeho je super, že první výstřel z toho si můžeme dát my. Tak co, kde jste uši? Tutuňuňu, kroze, kdokoliv. Ale a už se objevujou, už se tady rojej, ale já to nechci plejtovat na takovýhle pleba, jo. Kolik ono to dává? Ani nevím, to se nedozvím, evidentně. Tady je, tak pojď bro. Pow! OK, takže na 3 výstřely ho to dá, jestli to říkám správně. Co tady džukuješ, kámo, doleva, doprava, jak si vyber, na 4. No jo. To je nádherné. O ne, jak se to stalo, kámo? Kde se tady ta voda vzala? Když to bude určitě odsuť, že? Ne? Tak kámo, kde se tam vzala? Kámo, tady mi to proteklo, ne, taky ne. Ježíš, to bude voser to odklízet, ach jo. No a blbý je, že prostě jestli my to tady chceme odklidit, tak tím zrušíme i ty zdroje vody, které máme tam v té naší bejsce, což je reálný problém. Já tady tu vodu docela potřebuju, no, ale... Takhle, ono nám vlastně stačí, když nám zůstane nějaká voda tamhle. Kromě toho to můžeme vyčistit, takže hele, takhle a to nám vyšlo docela i dobře. Jako, je to takový čítování, ale já doufám, že mi to prominete, já doufám, že chápete, proč to děláme, jo, protože fakt ta mechanika té vody v této hře je úplně jako, vidíte to. To je, no, ale tak to nám tam žádná voda jako nezůstane. A tady z kbelík s vodou jako není v téhle hře, ty vole. Oj, karamba. Tam kam až to vede, to je crazy. Dobrý, právě jsme to tady odvodnili teda. Tak, máme 14 nezaměstnaných a to předpokládám, že jsou ty, co sbírali vodu. Protože teďko žádnou vodu nemají, nebo nejsem si jistý, kdyby se tohle najednou vzalo. Jo. A ono se to prostě jako úplně vymazalo, to práce. Tak to je banger, že jsme teďko bez vody. No tak asi budeme muset být závislí na vodních pumpách. Nebo respektive, co by bylo nejjednodušší, nechat sem tu vodu nějak znova natýct, že jo. A tady by řeka ještě měla být. Bychom jako tu mechaniku mohli nechat trošku taky pracovat ve svůj prospěch. Takže hele, dobrý, necháme to takhle natýct sem všude. Kamo, to je děsivý, jak se to řítí. To je fakt, to je jako crazy shit. Tak a teďko bychom tím měli naplnit jako tady naše rezervy, které potřebujeme. Takhle, teď nesmím zapomenout, tu díru po sobě zase zadělat. Tak propustíme stavidla, tak zaměstnáváme nabírač vody, 4 rybáři. A už máme noční mušketýry, let's go. Takže udělují 500 poškození každých 7 vteřin, což kušiníci mají 200 každých 8, jo, a ještě mají dosah 30 bloků. Takže ještě větší než kušiníci, takže myslím, že můžeme v klidu začít vyměňovat takhle. Tady snipery dáme. A počkej, máme to ocelový rogalo? Nemáme, proč ho nemáme? Jak tohle můžeme vyřešit? Třeba na to 4 nasazený součástky a 10 konopných vláken. My pořád nemáme dost konopných vláken, pořád to krejčí nezvládli, takže přidáme další 4. Fakt mě baví tenhle ten endgame, to je to hustý, jako v té předchozí sérii, kolik my jsme měli ke konci. To byly kámo dobrý časy, kdy to rogalo lítalo, jak jste chtěli, tyjo, to bylo skvělý. Já jsme měli 290 kolonistů v tom vrcholu, jo. To vlastně jako byly těžce jiný časy, jo. Tak 1, 2, 3, 4 krejčí. Ono by jako vlastně stačilo jim nastavit tady limit látky na 1000, že? Pak bychom to měli vyřešený s tím konopným vláknem. Snipři snipí, nádhera.
No, ty noci tady vypadají teda těžce v bezpečí. Myslím si, že fakt můžeme se dostat na úroveň hrozby 1000 a zadali bychom to pořád v pohodě. Co mě ale zajímá je, co se teďka teda bude dít s tím konopným vláknem, protože teďka máme jakoby 34 krejčích, co makají jenom na konopí. No, protože to možná mohla být ta hranice, kdy jako už nám přestane docházet. Doufám, kámo. 12, 13, pojď nahoru, pojď. 14, no vypadá to, že rozhodně nedochází úplně tak rapidně, takže parádička. Počkej, ty nemáš látku? Ale já mám 8, to si děláš srandu, kámo. Třeba 10 a 4 mosazný součástky. Ono to jednou vyjde. Přičem ale teda absurdní, že i když všichni krejčí makají jenom na konopném vláknu, tak stále nemáme dost. 16 v zásobě, no. Takže teďka se musíme trefit do těch 4 mosazných součástek a máme hotovo. Já bych jako přidal ještě výrobnu, ale my 4 mosazný máme všechno, kámo. Máme všechno, někdo... On ho dělá, to je totální bůh, kámo. My už máme 2, kámo, proč děláš? No to nevadí, já využijem, ale já chci vidět, jak to teda lítá to ocelový rogalo. To je to, co mě zajímá, kámo. Tak, ocelové rogalo, padá jakože ocelový, jeden by řekl, že jako ocel bude těžká, že jo. Tohle tě donese mnohem výš, no tak počkej, vezmeme si kompas a zkusíme doletět třeba do vzřesoviště. Wow, kámo, to si, what the fuck, ono to jako doslova lítá nahoru. Ježíš, tak to je tak OP. No tak to, kámo, já rovnou jedu tady vyměnit to do Narcos United. Krásně zaparkováno. No. Ne. Mamma mia, pizzeria. OK, hádám, že prostě chcípnem. Musím dělat větší přistávací plochy. Tak s tímhle je to už teda jako úplně uzavřený proces, hádám. S tím už jako je spočítáno. S tím doletíme kamkoliv budeme potřebovat. Mně teď došlo, že já jsem posledně snížil grafiku té hry. Že mi hořel počítač tak trochu. Posledně měl totiž zaplý všechny tyhle ty věci, jo. Když to takhle vylepším, to vypadá mnohem hůř. Banger, že? Každopádně tady budeme muset postavit rovnou nový hradby, abychom mohli tady farmit bavlnu. Tady farmář vlny. A to bude už práce pro jiný playthrough. Pro tuhle epizodu vám chci poděkovat za sledování a uvidíme se tady zase příště, dámy a pánové. Mějte se krásně, zatím čau.